V rodinném centru Ostrůvek se ve středu 30. listopadu uskutečnila první lekce želviček s barčou, určená pro nejmenší děti zhruba do 14 měsíců. Dopoledne se neslo ve stylu hrátek, rytmických říkanek a cvičení, u kterých se děti a maminky navzájem seznámily a pobavily. Do budoucna jsou v rámci želviček plánovány debaty na nejrůznější témata, například o správné výživě dětí, první pomoci a podobně. Bližší informace k akcím na facebookových a internetových stránkách rodinného centra Ostrůvek.